tady děláš? Už nejsi v práci? Dal jsem výpověď. Už mám ti pakárny dost. Jsem ve škole, v pohodě všechno. No. Chodíš tam? Nic si nepochopil. Promiňka. A tady zahrádku, nechcete se podívat? On jí fakt šuká. Jsem vystresovaný. My jsme měli mít děcko ještě jedno. Ty jsi to všechno zvolil, jo? Zvíře. Já mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Promiň vás, to pozor! Zdenku, nech to! Mě nasral! Děbile! A kde ho jdu? Běž. Uvidí znamení. Můžu vám něco doporučit? Jistě. Rozkoumejte sám sebe. Kvalitní prácička. Ty jsi něco pil? Nepil. Ty vole, když tě vidím se litat, jak kdybys mu z prdele vypadl.